Já jsem Počpárána čtenářka a vítám vás u dalšího vlogmasového videa. Dneska máme maličko jiný úhel, já to možná ještě trošku sklopím. Teď jako jsem tam víc, jakože uprostřed. Máme maličko jiný úhel, protože mě dneska bolí záda. A říkala jsem si, že jako buď se můžu mučit a sedět na krajičku toho křesla tak, abych seděla pořádně rovně, aby prostě jste měli to, na co jste zvyklí. A nebo můžu sedět v křesle tak, jak sedím v křesle vždycky, když čtu nebo dělám cokoliv, a obzvlášť, když mě bolí záda, protože já to tady mám tak vychytaný, že prostě jako to je to nejlepší. A můžu si s váma takhle popovídat tady. Původně tohle video mělo být knížky, které by si měl přečíst každý. Já obvykle tyhle ty knížky dávám takhle do Vlogmas, ale víte co, ono je to těžký, protože já se většinou snažím jako mluvit o těch, který jsou momentálně aktuální, nebo který jsem jako nedávno objevila, protože obvykle ty, který prostě vím už dávno, že jsou moji oblíbenci a že chci, abyste si je přečetli, je dost těžký si uvědomit, o kterých už jsem třeba mluvila. Jenomže je konec roku, a já těsně po konci roku budu natáčet ohlédnutí za rokem a tím pádem všechny ty oblíbence z letoška budu ukazovat tam. A dá se předpokládat, že všechny oblíbence z loňska už jsem ukazovala loni a tak dále a tak dále. Takže jsem si říkala, že tohle video prostě nemá smysl, protože pak jako je těžký vybrat ty knížky do dvou různých videí, aby se to neopakovalo, abych prostě vám nepovídala pořád o tom samým. A tak jsem přemýšlela, o čem jiným bych mohla natáčet. A zrovna mi kolegyně dala námět úplně nevědomky, protože já prostě jsem v práci známá tím, že čtu. Lidi si toho většinou všimnou, protože prostě čtu kdykoliv můžu. A takže třeba když jdu na oběd a zrovna nejde nikdo se mnou, protože prostě zrovna ty lidi, se kterými obvykle chodím, jsou třeba na home office nebo tak, tak prostě si sebou beru knížku, takže prostě chodím po firmě, že jo, s knížkou a s miskou jídla. A ono si toho lidi všimnou, dají si to dohromady a dojde jim, že prostě asi teda jako čtu hodně. A zrovna nedávno jsme měli vánoční večírek a kolegyně se mě ptala, jako co teď zrovna čtu a to, že jo, pohodička. A když jsem jí tu knížku popsala, tak říkala, no a jak vůbec jako chodíš na tyhle ty knížky, jako jak přicházíš na to, co chceš číst? A to je něco, na co se mě ptá jako dost lidí, takhle prostě lidi, kteří nečtou tolik nebo nečtou skoro vůbec. A absolutně jako nechápou, jako jak by vůbec přišli na nějakou knížku, která by jim za to čtení stála. A víte co, já nemám ráda, když se mě takovýhle člověk zeptá, jako co bych jim doporučila, protože já nevím, co by se jim mohlo líbit. Každému se líbí něco jiného a to, že některá knížka je oblíbená pro mě, ještě neznamená, že bude oblíbená pro ně, nehledě na to, že jako samozřejmě záleží na náladě, samozřejmě záleží na žánru, záleží prostě na tom, jestli chtějí něco dlouhého, něco krátkého. Prostě jako je málo která knížka by se dala označit za fakt jako univerzálně doporučovatelnou, abyste prostě pokaždý, když se vás někdo zeptá, co bych si měl přečíst, mohli říct tuhle. A byla by to pokaždý ta sama, protože prostě jakoby doporučení mně přijde, že by měly být fakt jako člověkovi na tělo. Ale jak přijít na to, co číst? To je dobrá otázka, protože potom si ten člověk může třeba něco z toho vzít k sobě a aplikovat to ve svém životě a tím pádem přijít na dobrý knížky, aniž byste mu vy sami naservírovali tu konkrétní knížku. Což je fajn, jenomže já na tu otázku nemám odpověď. Protože já nevím, jak přicházím na věci, co budu číst dál. Protože těch jako zdrojů informací, který já mám ve svým běžném životě prostě zahrnut, je jich strašně moc. A já nevím, jako, jak na ty knížky přicházím konkrétně, že jo. Protože já jsem vždycky hodně četla. Od té doby, co mě naučili číst, jsem chodila s mamkou do knihovny, chodili jsme prostě si půjčovat knížky, já jsem jich vždycky zkoušela přečíst co nejvíc, abych je nemusela vracet nepřečtený a
Potom, když už jsem mohla chodit sama, že jo, tak jsem samozřejmě tam byla každou chvíli. Pamatuju si takový ty katalogy knížek, co chodili do školy. Vždycky každému dítěti rozdali katalog a vy jste si potom mohli jako ty knížky objednat a oni vám přišli do té školy a tam jste je zaplatili. A z toho my jsme vždycky něco objednali. Já jsem si tam vždycky něco vybrala. Je fakt, že těch knížek jakoby doma jsme neměli tolik pro takhle jako děti, protože přece jenom ty knížky se hodně mění v těch věkových kategoriích, takže asi rodičům nepřipadalo smysluplný nakupovat jich tolik a prostě využívali jsme hodně tu knihovnu. Ale prostě četla jsem hodně. Vím, že rodiče měli prostě v obejváku knihovnu, kde byly knížky ve dvou řadách. Já si nepamatuju, že bych je někdy viděla číst, ale vzhledem k tomu, že já jsem druhý dítě, tak si myslím, že když měli mě, tak už prostě nebyl ten čas, že možná jako v mládí, než měli mě a ségru, tak možná toho čtení jako zvládli víc. Každopádně to, že měli jako plnou knihovnu, značí, že asi jako četli, že jo, aspoň někdy v minulosti. Ségra rozhodně četla celý naše prostě dětství, dospívání, takže tím, že byla o 4 roky starší a já jsem jí hodně dlouho měla jako prostě vzor, co dělala ségra, to chci dělat já, takže i to mě tak trošku jako popohánělo. Každopádně, co se tím snažím říct, je, že jsem vždycky četla. Takže tu svoji jakoby čtenářskou základnu věcí, který vím, že mě třeba někdy v minulosti bavily, mám poměrně širokou, protože už jsem jako fakt přečetla dost věcí. Takže to prvotní, co já jakoby z čeho čerpám, co budu chtít číst dál, je vyloženě prostě autor, od kterého už jsem něco přečetla. To dává smysl, že jo, prostě četli jste něco, líbilo se vám to, chcete si od toho autora zkusit přečíst něco dalšího, protože je velice pravděpodobný, že se vám to bude líbit zase. To je prostě něco, co jako člověka napadne úplně automaticky, jenomže co když prostě nečtete, že jo, tak jako nemáte z čeho čerpat. Já tím, že čtu prostě fakt jako už od dětství pořád, jakože fakt pořád, tak prostě pro mě to není problém se vždycky zamyslet a říct si, jo, tenhle jsem byl dobrý, od toho už jsem dlouho nic nečetla, můžu zkusit, jestli mu nevyšla nějaká nová knížka. Ale pokud člověk nečte, tak jako je to problém, že jo. A to potom přichází ta druhá část toho, kde já beru inspiraci na to, co budu chtít číst. Protože já mám prostě knížky všude ve svém životě. A to nemyslím jenom tohlensto. Ups, lampa. Ale myslím tohlensto. Protože když se podíváme na můj Instagram, jo, já vám ho nebudu tady nějak sdílet, protože to je na mě strašně složitý. Nicméně, když se podíváme na můj Instagram, tak ve feedu, teď už je to takový jako sporný, protože v tom feedu nemám věci, které reálně lajkuju, ale mám věci, které mi Instagram neustále doporučuje. Takže tady je nějaký video, kde se lidi snaží dostat z bazénu, nějaká reklama, knížky, týpek, který mluví o knížkách. Něco vtipného, nějaká reklama, zprávy, kočky, reklama, vtípky, reklama, dobře, jako vidíte ten problém, jo. A tetování, něco vtipného, knížky, reklama, něco vtipného, tetování, knížky, vtipnýho, reklama, znáte Mama Cassis? Protože to je paní, která většinou mluví o rodičovství a já, ačkoliv nejsem a nehodlám být rodič, tak mě ty její videa z nějakého důvodu strašně jako zajímají. Ona to říká tak jako hezky, rozumně. Něco vtipného, co ani nesleduju, reklama, něco poučného možná, je. Yeah. OK. Kočky, reklama, tetování, něco vtipného, reklama. Jo, takže jako tady těch knížek není tolik, protože upřímně pro mě jakoby knižní obsah na Instagramu většinou to jsou jenom hezký fotky.
takže to pro mě není úplně tak jako zajímavý. Ale když se podíváme na storíčka, tak tohle je knižní paní, tohle je knižní slečna, slečna od knižního člověka, kterou jsem začala sledovat, protože mě baví ten dvojitý pohled těch dvou lidí. Herečka, divadelní, pozor. Knižní slečna, kamarádka, knižní slečna, tetování, vtípky, knižní slečna, vtípky, vtípky, knižní slečna, knihy Dobrovský, knižní slečna, mama Kasis, zase, tetování, knižní chlapec, a něco zábavného, to není ani tak vtipný, oni tancují, mě to baví. A slevy a kupony, knižní člověk, kočky, něco, co sleduju i na YouTube, tohle nevím, kdo je. Knížky, někdo slavný, knížky, něco vtipného, knížky, zprávy, knížky. Jo, prostě těch věcí, které jakoby sleduju, reálně prostě ten Instagram mi ukazuje v těch storíčkách to, co vážně jakoby sleduju a zajímá mě, tak jsou prostě knižní lidi. Ty storíčka většinou toho řeknou víc, protože aspoň tam třeba člověk jako něco ukáže víc než jednu fotku, nebo třeba i něco namluví, že jo, prostě je to takový jako lepší. Co je pro mě důležitější než Instagram? Je YouTube. Takže se podíváme do mých odběrů, jo? Takže, když si otevřu svoje odběry, tak tady knížky, Harry Potter, knížky, knížky, nějaký shorty, knížky, Hannah Witten, Hopescope, Tom Harlock, dobře, to jsou jenom zábavné věci, Super Carlin Brothers, ASMR, knížky, ASMR, povídání o všem možným, těžko říct, řekněme třeba lifestyle, knížky, knížky, lifestyle, knížky, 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 Vlogbrothers, knížky, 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 Hannah Witten zase, knížky, knížky, něco vzdělávacího, nějaký short, knížky, Harry Potter a tyhle si staví barák. Jo, takže prostě jako většina toho, protože kromě seriálu, na který koukáme s přítelem při večeřích a tak podobně, můj hlavní, jako když se chci na něco dívat, třeba při snídaní, kdy se dívám sama. Dino. Takže to hlavní, na co se dívám, je YouTube. Protože prostě já jako bych se i dívala třeba na nějaký seriál, ale na tom YouTube mi neustále něco přibývá a vždycky je to něco, co mě zajímá, takže se na to chci podívat a než to dokoukám, tak tam přibude něco jiného a tím pádem prostě mám málo kdy jakoby dokoukaný YouTube, abych se mohla dívat na seriál. A tím, že prostě se teďko třeba přijde, kolikrát díváme s přítelem na ten samej pořád, jakoby dál a dál, tak jakoby třeba věci jako Netflix teď tolik nevyužiju, protože prostě máme jeden seriál na Disney+, na který se díváme. A ten seriál má 8 sérií. Dino. Já jsem mávala na přítele, protože on je tady se mnou v místnosti, má sluchátka, dívá se na něco. A přímo za ním se kocour vylez na komodu, na kterou obvykle nikdy nechoděj, a začal tam z té strany zkoumat knihovnu, do které se obvykle nedostane. A děsně, ale děsně ho to tam zajímalo, jenomže ono je tam strašně málo místa před těma knížkama, takže tam nemohl úplně jako vlézt. Takže teď už zasala za do té prostřední, která je hlubší a tím pádem tam má víc prostoru. Ach jo. No, nicméně, vraťme se k tématu. Takže, tím, že prostě většina toho obsahu na YouTube, který já sleduju kdykoliv, mám prostě volnou ruku v tom, co budu sledovat, a jsou prostě knížky, jsou to všelijaký, hlavně teda zahraniční knižní videa, tak já mám neustálej příval informací o knížkách. Jo, prostě mám. Takže i když třeba některý ty videa nevnímám úplně 100%, protože u toho něco dělám, tak stejně prostě si všimnu obálky, nebo názvu, nebo autora, nebo tématu
a nějak mi to prostě uvízne v hlavě. Takže já potom, když prohlížím e-shopy, hlavně teda Dobrovskýho, že jo, ale prostě cokoliv bych prohlížela knižního, nebo když jdu do reálného kamenného knihkupectví, což opět je Dobrovský, protože ho mám tady v Letňanech, tak prostě jdu a vidím, vyskakují na mě prostě ty věci, které znám od vidění, aspoň od pohledu. A pak si můžu třeba přečíst, o čem to je, i když jsem to třeba předtím nevnímala, a říct si, jo, tak to mě zajímá a chci to zkusit, že jo. A takovýmhle způsobem, v podstatě toho, že někde tu informaci nasaju, protože mám kolem sebe neustále knižní obsah, a že potom zahlídnu tu věc, o který jsem viděla někoho mluvit a zaujala mě a tím pádem, i když třeba přesně nevím, o čem je, tak se aspoň po ní jako podívám a zjistím si, o čem je. Tak prostě tímhle stylem já neustále přicházím na nové věci, které mě zajímají, které prostě chci vidět, chci je číst a tím pádem, že jo. Protože jako jsou situace, kdy vyloženě sleduju video, vidím tam něco, co mě zajímá, vím, o čem to je, vím, proč mě to zajímá a jdu na Goodreads a přidám si to na seznam. Takže mám na Goodreads neustálej seznam věcí, které si prostě chci někdy v budoucnu pořídit. A je fakt, že ten seznam kolikrát prostě nepoužiju měsíce nebo se nedostanu třeba k těm starším věcem, které jsou na druhé stránce. A když potom ho jednou za čas procházím, tak tyhle ty věci vyčistím, protože už ani nevím, proč jsem to chtěla číst. Třeba už to ani nezní tak zajímavě, takže mezi tím prostě se mi změnila nálada. Takže potom zase ten seznam čistím a vyhazuju odsud ty věci. Ale ne všechny knížky, které si potom jdu koupit, jsou tyhle ty vyloženě ze seznamu, ale prostě tohle mě zaujalo, tu obálku poznávám, o čem to je, to zní dobře, co Goodreads, má to vysoké hodnocení, dobře jdu do toho. A takhle já potom přicházím k těm všelijakým mým seznamům knížek, co tady mám k přečtení, který jsem prostě fyzicky nakoupila. Plus teda samozřejmě se může stát, že prostě jdu po knihkupectví a nějaká knížka mě zaujme, ačkoliv jsem o ní v životě neslyšela. Není to tak častý, ale to je taky proto, že ty knížky, které jsou tam vystavené, jsou většinou ty, o kterých se už v zahraničí jako hodně mluvilo, tím pádem mají tu mediální masáž, tím pádem jsou potom v těch knihkupectvích víc propagovaný, tím pádem ty, který jako takhle zahlídnete, jsou vyloženě ty, který prostě jsou známější. Takže se málo kdy stane, že by tam takhle byla vystavená nějaká, která by mě zaujala a neslyšela jsem o ní. Ale to už je potom samozřejmě jako na tom knihkupectví, co se rozhodne tam jako hodně propagovat, že jo. Protože potom já jako jdu a říkám si, jo, tohle znám, o tomhle jsem slyšela, tohle si chci koupit, o tomhle jsem slyšela. A prostě jako ty věci, které jsou vystavené vyloženě, aby prostě vám čuměly do obličeje, jsou většinou ty nejznámější, že jo. Foj. Já jsem měla to pití na topení. Toto pení je zapnutý. To pití nemělo být teplý. To není pití, který se pije teplý, to je voda s citrónem. Nicméně. Takže moje hlavní prostě, jako jak přijdu na knížky, které si chci přečíst, jsou buď vyloženě navazující na něco, co už jsem četla, ať už je to série, ať už je to autor, ať už je to... A to už jsme zase ale u toho jako knižního obsahu. Někdo, kdo řekne, pokud se vám líbila tahle knížka, zkuste si přečíst tuhle knížku. A pak vyloženě čistě ten knižní obsah, kdy prostě sleduju, co si lidi kupují, sleduju, co četli, sleduju, co se jim líbilo a dám na jejich doporučení. No a potom to samotné jakoby vybírání, jestli si tu knížku koupit nebo ne, tak tam já fakt jako zajímá mě, jestli ten příběh, ta anotace zní jako, že by mě mohla bavit. A jestli to má dobrý hodnocení na Goodreads, protože jak to nemá aspoň 3,8 na Goodreads, tak já většinou tu knížku zase tolik nechci, protože pokud vyloženě nevím, že to je třeba autor, který ho mám ráda, tak se takový knížce vyhnu, protože prostě jako není tak pravděpodobný, že se mi bude líbit. Já jako na Goodreads fakt hodně dám
obzvlášť pokud ta knížka má prostě třeba 100 000 hodnocení a má jako 4 hvězdičky, tak se asi dá očekávat, že bude dobrá, že jo. Když má 100 hodnocení a má 4 hvězdičky, tak se dá očekávat, že to jsou všechno kamarádi autora. Takže jako samozřejmě záleží vždycky na situaci, ale je to hodně, hodně ovlivněný i prostě tím, jaký má ta knížka hodnocení na Goodreads. A když už jsme u tohohle z toho, tak potom jedna velká část, jak jsem třeba letos objevila spoustu knížek, je, že Dobrovský má výprodeje. Já projdu celý ten výprodej a vyklikám si, co mě aspoň trošku zaujme názvem nebo obálkou. Potom to všechno projdu, přečtu si anotace a to, co mě zaujme i anotací, si vyhledám na Goodreads a pokud to má dobrý hodnocení, tak zvážím, že to koupím. A tímhle způsobem jsem objevila spoustu knížek, o kterých jsem v životě neslyšela nikoho mluvit, v životě jsem je neviděla, kdybych šla kolem nich v knihkupectví, tak si jich třeba ani nevšimnu. Ale protože byly takhle třeba za dobrou cenu, tak mě zaujaly něčím dalším, protože už byly v tom užším výběru. A protože jsem si je ověřila a zjistila jsem, že mají to vysoké hodnocení, tak jsem jim dala šanci a našla jsem třeba další poklad. Takže to je samozřejmě další ze způsobů, jak já přicházím na knížky. Problém je, že všechno tohle pro běžného člověka, který nemá čtení jako hlavní koníček, který má jako reálně nějaký život, není úplně jako realistický, protože nemůžu po běžným člověku, který si chce přečíst prostě 3 knížky na dovolené a pak jako jednu v průběhu roku, tak po takovém člověku nemůžu úplně chtít, aby začal sledovat veškerý knižní obsah neustále, pořád, aby prostě čerpal z knížek, který v životě nepřečet, protože když tam prostě ta základna toho čtení není, tak tam prostě není. A jako můžu po něm chtít, aby procházel prostě jako e-shopy s knížkama, hledal akce a procházel každou knížku v té akci, ale asi to taky úplně ten člověk dělat nebude, že jo? Protože do toho není tak zažraný. Takže, jak říkám, když se mě takhle někdo, kdo není vyloženě čtenář, zeptá, a kde jako chodíš na všechny ty knížky, jako co si budeš chtít přečíst a tak, tak já pro něj nemám odpověď. Protože mu nemůžu říct prostě sleduj tenhle jeden kanál nebo tenhle jeden profil na Instagramu a tam budeš mít prostě skvělý doporučení. Protože já taky jako sleduju spoustu různých lidí a z toho si vyzobávám to, co mě konkrétně zajímá. Takže jako mohla bych jim doporučit svůj kanál, ale tam taky nevím, jako že by to někoho mohlo vždycky zaujmout, protože prostě lidi jsou různý a zase moje videa bývají většinou spíš delší a pokud někdo chce jen tak jako rychle najít nějaký tip na dobrou knížku, tak se asi nebude chtít dívat na hodinový video. Vykládám o 20 knížkách, které jsem četla, z nichž půlka byla anglicky, tím pádem to třeba pro toho člověka ani není atraktivní, protože si to nemůže přečíst česky, že jo. Takže vím já. Takže bych byla ráda, kdybyste mi vy do komentářů napsali, kde vy jako přicházíte na ty knížky, které chcete číst? Je to čistě jenom, že to někde zahlídnete na internetu nebo vyloženě procházíte knihovnu, knihkupectví a čekáte, co vás frnkne prostě do nosu? Jako, jak? Neříkejte, že jako z mých videí, protože to mi nepomůže, jo? Moje videa jim můžu doporučit vždycky. Ale kde jinde, jak přicházíte na ty knížky, které chcete prostě číst. Máte něco jako fakt osvědčeného, že tam je prostě pro každého něco a že tím pádem prostě, když to doporučím někomu, tak tam fakt najde ty tipy? Jako je něco takového, protože já mám ty knížky všude, takže já už nevím. Já nevím, jestli je jeden kanál, jeden prostě profil, kde by si každý něco našel. Jako pochybuju o tom, ale třeba je, třeba ho znáte a třeba z něj taky čerpáte inspiraci. Takže mi schválně dolů do komentářů napište, podle čeho vy si vybíráte, co budete chtít číst, případně kupovat, případně, co já vím, půjčovat v knihovně. A to je asi všechno, jenom takový prostě povídací video. Třeba jste se něco dozvěděli, třeba se mnou v něčem souhlasíte, třeba ne, třeba se pohádáme v komentářích, co já vím. Nevím, proč bychom se měli hádat, jako asi tady není žádný kontroverzní téma, který by bylo k hádání vyloženě, ale jako možný je všechno, že jo. Takže tak, víte co, je 9:45, já si půjdu dát sprchu, půjdu spát,
A budu doufat, že tohle video za něco stálo, protože ho točím docela na poslední chvíli. A docela jako ve stížených podmínkách, protože prostě... ne, že bych se vyloženě nemohla hejbat, tak špatný ty záda dneska ještě nejsou, ale jsou tak jako na tom pokraji. Že pokud bych teď zanedbala cvičení, nebo si nedala pozor na nějaký jako blbej pohyb, tak to přesně jako přepadne a já se nepohnu. Takže jim dáme svátek. Budeme hezky pohodlně v křesle. Jo, pohodička, povídání. Já myslím, že je to taky fajn jednou změnit ten úhel, změnit ten způsob a prostě si tady popovídat. A jinak u nohy mám kocoura. Tamhle za tím závěsem je taky kocour. Tamhle vidím dalšího kocoura. Kočky všude. Tamhle vidím dalšího kocoura, ale ten má jenom dvě nohy. Tak jo, takže to je všechno. Já doufám, že vás tohle video aspoň trošku bavilo. Mějte se krásně. Ahoj.